nebudu na nic odpovídat, vypadněte! Vypadněte! No comment, jak jsem řekl, ani vám nebudu odpovídat! Naschledanou! Karel IV. Císař římský, král německý, král bavorský, král burgundský, markrabě moravský, hrabě lucemburský. Tam ještě zapomněli přepsat titul pohodorce se celé. A to nebudu dělat! Jsou kšefty. Karel IV. Císař římský, král německý, král bavorský. Tempo 72, mandalino. Jak se začít musí. Tak co tvoje dětství, Karle? Narozen 1316. Ve třech letech uvězněné na hradě Loket, později na cílu Klad. To je smutný. Dáme mu? V 6 letech odeslán do Francie na studie a proto jako jeden z mála tehdejších panovníků uměl číst a psát. Super. V 7 se oženil s Blankou za Valois.
Český princ se choval nevázaně a poskvrnil mnoho cizích růže a nezdržel se ani po otcových výtkách. Napsal Aeneas Silvius Piccolomini, pozdější papež. Trombon. Co na to Karol? Vita Karoli, anebo vlastní životopis Karla IV. To ďábel. To ďábel, který neustále hledá toho, by pohltil. A nabízí lidem slastě, když ukrývá se žluč, když dávno předtím nás pokoušel. Ale s pomocí Boží milosti jsme odolali. Sám nemohá tedy ponoukl lidi špatné a zkažené, aby neustále stáli při našem otci. Aby nás svedli do osidel špatnosti a smělství a tak by vše svedení od lidí zkažených. Byli jsme zkažení, spolu se zkaženými. Lživé lascivní smyčce. Karel IV. Svůdník. Tak, Samara, co děláte zítra v 9 večer už na Karel 4? Mater semper certa est, madam. Pater incertus. Už jste viděla pořádnou halapartnu? Moment! Heroš, to jistě v mládí mohl být pěkný živočák, ale to si trochu nezablbl, že jo? Díky z mládí Karla IV. Vystřídala bezmezná víra v Boha a morální kodex, díky němuž vynikal nad všechny panovníky tehdejší doby. Zlomově jsem z roku 1333. Anděl Páně objevil se vedle nás, po levé straně lůžka a udeřil nás do lůžka. Vstaň a pojď! A uchopil nás za vlasy a temenu hlavy. Vznesl se s námi do vzduchu, až na veliký šik ozbrojených jezdců, kteří stáli před hradem připraveni k boji. A anděl povídá, pohleď a vyjď! Druhý anděl svesl se z nebe a drže ohnivý meč, dal to prostřed zástupů na jednoho a utěl mužský úd. Jo. Anděl povídá, to je Tofin z Víne, který byl zátřík smilství, tak to od Boha raně. Nuže, střeste se podobných hříchů, jinak vás stihnou ještě horší věci. Varány! Co tady máme? Andantým 82. Varány, lascivní lživé smyčce, trombon, mol. K ničemu! Jinak. Jak Karel IV. Chodil, co? Jak mával na davy, jak? To byl rozklý pořádný chlap, ne? Žádný brodský z noci na Karlu IV. Utroba se nalo, že se...
Kousek vám přečtu. Cituji.
Karel Fiedler, dříve talentovaný skladatel, nyní spíše profesionální celebrita a magnet na malé hry, přijal prestižní zakázku na oficiální skladbu k 700. výročí narození Karla IV. Co na to říká? Že mám po dlouhé době chuť se znovu ponořit do práce. Můžeme tedy očekávat návrat ve velkém stylu. Ano. Já se to nevyznám, promiňte, ale taková skladba je srovnatelná se státní hymnou, ne? Ano. Věříte si na to? Ano, věřím. Víte, že spousta lidí podobný optimismus v této věci nezdílí. Například někteří studenti z HAMU. Vaši alma mater vyjádřili znepokojení nad zadáním zakázky právě vám. Hudební publicista a kritik Jaroslav Čtverček k tomu řekl: ze své vrozené perverze se přijdu na uvedení podívat, pokud vůbec proběhne. Jak nám Fiedler poslední dobou dokazuje, skutečně není nejvhodnějším kandidátem na dílo takového významu. Jak to na vás působí? No, podívej. Já řeknu tak. Jsou lidi, kteří skutečně skládají, a pak jsou lidi, kteří skutečně jenom prskají. Já tímto zdravím celou halu i pana Čtverečka a dál se k tomu nebudu vyjadřovat, ano? Děkuji. Je pravda, že byste toho dokázal skutečně hodně. V rekordním mladém věku jste dirigoval na Pražském jaru. Prestižními světovými časopisy jste byl označen za jednu z největších skladatelských nadějí Evropy. Jezdil jste po světě a pracoval s absolutními špičkami v oboru. Máte za sebou celou řadu mezinárodních ocenění. Zhruba před rokem jste ale veškerou svou hudební činnost téměř zastavil. Co vás k tomu vedlo? Bylo toho na mě moc. Já jsem měl pocit, že když jdu s takovou vervou skládat, tak vyhořím. Potřeboval jsem trochu klidu. Pane Fiedle, tomu se našim divákům asi těžko věří. Člověk hledající klid se podle mě chová jinak. V minulém měsíci se o vás psalo v souvislosti se zdemolováním hotelového apartma v Karlových Varech a napadením reportéra. Prosím vás, v tom apartmánu bylo dalších 40 lidí a toho člověka bych opravdu nenazýval reportérem, ale paparacím nebo lokajem bulváru, ano? Nechci zjišťovat podrobnosti vašeho soukromého života. Děkuji. Ale nejsou náhodou tyto excesy i přerušení vaší tvůrčí činnosti způsobené hlasitým rozchodem s Annou Krylovou, jeho jsme byli svědky právě před rokem? Já neříkám, že to bylo nejšťastnější období mého života, ale spojitost bych v tom nehledal. My jsme dnes s Annou mluvili, pořídili jsme tento krátký rozhovor. Náš rozchod byl už tolikrát probíraný v médiích, že nemám sebemenší chuť se k čemukoliv vyjadřit. Zřejmě všichni vidí, že se přes něj Karel nepřenesl. Bohužel se stává čím dál větší karikaturu sebe sama. Kapitulu Karel Fiedler bych už ráda uzavřela. Má v sobě talent, ale vzhledem k tomu, jak se poslední dobou chová, pochybuji, že cokoliv složí. Měl by se zaměřit na sebe a přestat kňučit. Milosti, spate mi skrita vrake, milosti, spate mi skrita vrake.
Thank you.
bratříš někdy našel na pořádnou práci. Narcistní blbečkové. Wow. Měl byste čas se zúčastnit rozhovoru v našem rádiu. Bylo by mi skvělé.
nebo období humorových ran a hladomorů. Když byl hladomor, lidi pojídali své děti, aby přežil. Schop se! Pohledni do hvězd a zasni se. Kolem tebe jsou mnohem, mnohem důležitější věci. Ano, tvůj cit tě zraňuje, ale přijde chvíle, kdy se z otevřené rány stane opět zocelená kůže. Dobře, poslouchej. Byl jsem ve 3 letech odtržen od své matky a uvězněn v černočerné kopce. Poznamenalo mě to, ano, ale zároveň povzbudilo. Touha nevzdávat se, odhodlanost, vnitřní síla. V Pávě jsem tě pokusil otrávit šlechtic z Visconti. Byly Velikonoce a já se postil. Zbytek velmožůzné družiny se však skutí naposledy najel. Zachránila mě střídmost a víra. Sledoval jsem smrt 3 mých žen. Postupně samozřejmě. Ale díky rozumu a přijetí životního koutěru jsem se dokázal přenést přes tyto tragické a těžké okamžiky. Chtěli mě otrávit v sám Fénix. Dozvěděl jsem se to. A víš, co jsem učinil? Nic. Přešel celou záležitost mlčením a vlídným jednáním učinil ze spiklenců své stoupence a v některých případech dokonce přátel. Smír a odpuštění prostřed všeobecného násilí, to jsou 2 vzácné lidské moudrosti posvěcené Božím zázrakem. Když v Pise zapálili německou radnici, utekl jsem do noci skoro na ní. A jaké překvapení důmyslných atentátníků mě čekalo? A? To král zapálil radnici! Dav zrměl, ať je lid, ať zhyne císař! Mí lidé rozeseti různě po městě se s těžkými ztrátami probojovali až ke mně a dav rozehnal. Francesco de Gambacorta a jeho kumpáni byli po zásluze potrestáni. Ano, rozhodnost a přísnost. Váš dnešní půlva, pohádky pro nejmenší. My současníci by se museli jak příběhy vašich dnešních celebrit pozývat nudo. Například ložbit v Portugalsku, provdali ve 12 za labilního krále Dionýze, který byl permanentně nevěrný a navíc ukrutně žádný. Proto před ní pro své potěšení upaloval její služebnictvo. To má jistku. Bohužel. Ale ty dvoje násky s těmi muziků myslíš, že za něco stojí? Zprvu prvké zdá se, ale za mě. Já mám rád, že ty, že mu přijímám, i nebo stáním.
prchám slab a pomalý z té krajiny, jež viděla mé z matky. Jsem sám a v bezpečí a přece ze šarvátky s osudnou láskou jistě zůstali. To je. Bezpečí s osudnou láskou, smír prostřed všeobecného násilí. Dámy a pánové, dobrý večer. Toto veřejné prohlášení dělám proto, abych se omluvil všem, které jsem snad pobouřil tím, že jsem přijmul nabídku na složení skladby k 70. výročí narození Karla IV. Upřímně řečeno, sám jsem nečekal, jakou vlnu nevole a pobouření tím vyvolám. To, čeho jsme byli všichni svědkem od tlaku médií přes nevoli určité části veřejnosti až po odbornou kritiku, bylo sice předpojaté, ale nicméně, a těžce se mi to říká, také oprávněné. Jak jistě víte, nabídka byla zadavatelem na základě toho všeho stornována. Co k tomu všemu dodat? Kromě toho, že můžeme všichni opět znovu klidně spát, jsem dospěl k závěru, že vzhledem ke stavu mého soukromého i profesního života byla tato nabídka, tento úkol skutečně nad mé síly. Suverénně jsem totiž přehlédl fakt, že se místo skladatele stávám režisérem své vlastní katastrofy. Ctižádost tak potřeba dokázat všem. Především sobě, že jsem schopný se takhle střihem vrátit do procesu tvorby a profesního skladatelského života, byly zkrátka silnější než objektivní soudnost. Chtěl bych také touto cestou pronést pomluvu ke své bývalé partnerce Aně Kylové za všechny chvilky i nechvilky, za všechno, co jsem udělal nebo co jsem měl udělat, ale hlavně za to, co následovalo poté. Omlouvám se také české veřejnosti, že musela být v posledním roce svědkem mých alkoholických a mnoha jiných excesů. A omlouvám se v poslední řadě odborným kruhům a kuloárům, na kterých to většinou tak roztomile stojí. Těm všem se omlouvám patrně za svou hloupost. Rád bych vás seznámil se svým novým projektem, který se jmenuje New Me, nové já. Já to teda zkusím vzít za druhý konec a pokusím se dohromady složit ne noty, ale sebe. To, čeho se na nás dopustili ostatní, s tím už se nějak vyrovnáme, ale to, co provedeme sami sobě, to se odpouští a doznává ze všemu jiným. Děkuji za pozornost. Král je mrtev. Ať je král. Bůh kráľ, a všetko.
k tomu, aby si je prožil znovu. Od Karla IV. Se máme co učit. Ale nejen od něj, také z událostí, které následovaly. Nenávist, která pak zalila Evropu, učinila z prosperující země krajinu prosek a zbídačených chudáků. Za několik let války to mohlo vypadat, jako by to předtím ani žádný Karel IV. Nebyl. Naštěstí, jeho stopa byla výraznější a nebylo možné ji uchopat marností války. Nezačínejme další zbytečné konflikty. Neopakujme chyby našich předků. Jan Patočka kdysi řekl, že jsou na světě věci, pro které stojí za to trpět. Dnes se zdá, že jsou skutečné lidské i společenské hodnoty nahrazovány nesmysly a prostým burcováním k nenávisti. A my slavíme den české státnosti. Nebo státnosti? Nechovejme se jako ovce. Jako tupé stádo, které dělá to, co mu opilý pastýř káže. Karel IV. Si vybral za vzor svatého Václava. Chtěl ji dávat za příklad následujícím panovníkům i poddaným, protože se na ně vážil ctností, jakými byly mírnost, uváženost, vzdělanost. Od narození vzácného vladaře uplynulo 700 let, ale jeho slova jsou s děsivou přesností stále platná. Budete-li královat po mně, ozdobený korunou královskou, pomněte, že také já jsem královal před vámi, že jsem obrácen v prach a hlínu černý. Pro mě také vy upadnete v nic, přecházející jako stín, jako květ polní. A co je platná urozenost nebo hojnost věcí, není-li přidáno čisté svědomí. Budete-li nenávidět lakomství, poklene vám bohatství. Ale k němu nepřikládejte svých srdcí, ale schraňujte poklady moudrosti, neboť v jejich vlastnictví je mnoho panování. Všichni jsme stvořeni z prachu země, do níž se opět navrátíme. Bronzový kůň Václav se včera v noci třás a kníže kopí potěžkal. Myslete na korál, malověrný. Myslete na korál.